V rámci letošních dnů evropského kulturního dědictví se na Litomyšlském zámku uskutečnila akce s názvem Kulturní Evropa. 8. října proběhla odborná konference na téma, jak Evropa financováním projektů z fondů pomáhá ke zlepšení cestovního ruchu a jak pomáhá při využití potenciálu kulturního dědictví. V době konference byly na zámku vystaveny panely k některým projektům a byl zde také program pro veřejnost a hlavně pro děti. Jak došlo k tomu, že ta letošní konference byla v Litomyšli? Vybrali jsme si záměrně Litomyšl. Za prvé je to město velmi úspěšně, bych řekla nejúspěšnější v čerpání evropských prostředků, jak z toho minulého programového období, tak i z toho letošního. Takže to je první věc, proč Litomyšl. Litomyšl je město, které má úžasné kulturní památky. Tady ta základní památka, památka UNESCO zámek, má spoustu zajímavých kulturních programů. Ten nejznámější Smetanova Litomyšl. Takže to propojení té konference Kulturní Evropa se opravdu nabízela. Na sobotu 9. října pořadatelé nachystali ukázky k projektu Živá města, živé památky, který z integrovaného operačního programu získal podporu. Přímo v areálu zámku se tak zopakovala akce letošního léta, ve které šlo především o propagaci měst ve sdružení České dědictví UNESCO a České inspirace. Jmenovala se Kdyby kulich a děti si mohly zahrát na zimu a třeba si i vylovit svého vánočního kapříka. Taky ty rybu. Super. Teda, to byla rychlo. S kartou vyplněnou během her a kvízu postupovali děti do slosování o ceny, pak program jako jindy pokračuje hudebním minifestivalem a večerním vystoupením moderního cirkusu. Vy jste takto tím seriálem objeli republiku a nyní to připomínáte v Litomyšli. Do jaké míry to bude podobné? Tak mělo to být hodně podobné, bohužel se nám jedna artistka zranila. Takže musíme to představení trochu dělat variabilní. Bude tady artistní show, ale nebude to přesně ten Kámen mudrců, ten připomeneme lidem krátkým sestřihem. Ale jinak ten den je víceméně podobný, zkrátili jsme to na 2 skupiny ze 3 skupin. Tak v podstatě nám šlo o to, my jsme spojili dvě sdružení. Sdružení České dědictví UNESCO, což jsou města, na jejíž území je památka UNESCO, většinou historická, velmi významná památka. A sdružení Česká inspirace, což jsou města, která mají podtitul Živá města, města, kde je hodně kultury. A právě jsme chtěli spojit tyto dva fenomény a posunout tu kulturu k památkám. Proto i tady je to významný právě na památce UNESCO, kde se to děje. Aby ty lidi přišli za zábavou, ale zároveň si k tomu připomněli tu historii, připomněli si tu památku, připomněli si tu kulturu. Ještě na chvíli se teď vrátíme k Litomyšlské konferenci pro žadatele či příjemce dotací. Zajímalo nás, zda se Litomyšle nepříznivě nedotkne jedno z úsporných opatření nové české vlády, podle kterého zastavila spolufinancování některých projektů. Týká se to toho programu, který je pro nás také důležitý, regionálního operačního programu, kde NUTS 2 Severovýchod v tuto chvíli zastavil podporu těch nově přihlášených projektů.
V Litomyšli konkrétně jde o revitalizaci budovy, historické budovy regionálního muzea nebo o marketingový projekt Českomoravského pomezí. Tyto projekty čekají teď na Ortel, zda tyto finanční prostředky ze státu dostanou, protože byly vyhodnoceny ještě předtím, než vláda toto usnesení přinesla, anebo zda nám to prostě neuznají. Na Zámeckém návrší má už brzy začít velký projekt revitalizace, podpořený prostředky z integrovaného operačního programu z oblasti národní podpory využití kulturního dědictví. Jak už je známo, v projektu nakonec není zahrnut zámek. Památkový ústav totiž neuspěl se svým samostatným projektem. Bylo by paradoxní, kdyby po oživení celého Zámeckého návrší zůstal zámek v jeho samém centru nedotčen. Na některých místech jsou už opravy víc než potřebné. Ta oblast kultury v integrovaném operačním programu vlastně má vyčerpané prostředky, nebo respektive rozdělené prostředky, nebo alokované na ty jednotlivé projekty. A pokud by opravdu zámek získal prostředky, tak jedině z těch dodatečných zdrojů, které dostala Česká republika z Evropské unie, a zatím je předběžná vize, že část prostředků, které dostala Česká republika, půjde i do oblasti kultury. O tom jedná vláda. Právě teď prověřuje Ministerstvo kultury všechny podpořené projekty, v jaké jsou fáze rozpracovanosti a zda si tu podporu zaslouží. Takže je možné, že těch peněz nakonec na rozdělování bude víc, že některé projekty o své slíbené finanční prostředky ještě přijdou. Děkujeme moc.